A my teď pozveme ještě děti, přeci je to vernisáž. A datum narození nebo nějaký rastr, který si děti vytvořili a vybrali. Takže je takový interaktivní. Když se podívat k nám do expozice, můžete si i oskoušet jednotlivá zastavení, která máme v expozici. Nyní zahraje pár písní ke kulatému výročí, které vysoké a pamětníků bývá. A je to taková, řekli jsme, pohybově poetická koláž s verši americké autorky Wendy Cole. Měla by ses najít kamarády, co na tebe nemají špatný vliv. Vypadáš jak bezďák. Musím ti to říkat 5krát. Já to na tobě vidím. No, takže na přádem a nebo dáme. Ahoj, jak se vede? Takový smutné po 5, 6, 7.